České Skalici byla k vidění nejmodernější zemědělská technika. Představila ji zdejší společnost Farmet, která se výrobou zabývá. Na novinky v zemědělské technice se přijeli podívat nejen čeští partneři společnosti Farmet, ale i zástupci firem z různých koutů Evropy. Očekáváme, že tady bude až 1500 lidí, například i studentů z vysokých škol. Hlavním bodem programu byla ukázka technologií, jakým způsobem by měli zpracovávat pole, jak při zpracování postupovat a jaký stroj má jaké výhody. Připraveno bylo 28 souprav, tedy traktor a stroj, 12 strojů pak bylo k vidění pasivně. Celkem společnost připravila pro přítomné 41 ukázkových jízd strojů v akci. Některé soupravy vyjeli i vícekrát, protože dokáží zastoupit více technologií. U jednotlivých pasivních strojů byl navíc proškolený personál a návštěvníci tedy měli možnost se dozvědět podrobnosti k jednotlivým strojům. Těma novinkama jsou, tamhle vidím dlátový kypříč Phantom, který má úžasný záběr až 12,5 metrů, takže ten tady bude také jezdit, takže to je obrovský zážitek, přece jenom je to veliký stroj.